Ahoj Luizo, jestli se na to díváš, tak ti zaspívám něco. Ahoj, omele to tuc, tuc, tuc. Ahoj, omele to tuc, tuc, tuc. Hele, ano, už se těším na ten domeček, fakt. Koukej, já ti ukážu i fotku. Hele, tak. Jo, chceš ukázat potykánky? Jestli chceš, takhle. Hele, kluci, do lupínku. Ahoj. Řekni Luise ahoj a Stele. Ahoj. Elinko, nespítám. Je tady někdo? Pozdrav Eli. Ahoj. Jsem unavená. No, Lupínku, a co ty? Ukáž tu pratku tvojí. Ukáž tu tvojí pratku. Ajo, tatiču, já mám rád. Ahoj, já jsem Eliška. Já Lupina lízej mě. Tak pojď. Ahoj, kluci. Tak a ještě ti rychle ukážu tu moji novou panenku, Luizo. Hele, tohle je ta moje panenka. Ahoj, Luizo, jestli mě slyšíš, tak to máš recht. Ahoj, Stelo. Tak ahoj, holky.